Zdar děcka, dobré ráno a jaké, no, zatažené ráno. Předem trošku prosím omluvte kvalitu zvuku, protože je tady randál, je tady velký provoz, je tady totiž objížďka. My jsme původně chtěli jet na Plitvice, ale teď je tam maraton, takže všechna auta jsou stažena touto cestou a za mnou vidíte něco, o čem už jsem dříve ve vlogu mluvil. Podívejte se na to. Rovná krajina a na jejich okrajích jsou kopce. Pokud jste věrnými diváky vlogu, tak si pamatujete, že v zimě jsme byli lyžovat v Bosně a Hercegovině. A tam jsme lyžovali ve středisku Kupres v Hercegovině. A já jsem vám tam popisoval takový balkánský fenomén. A ten fenomén se jmenuje, správně, polje. To znamená tady ty rovinaté plochy s kopci na okraji, které jsou velmi často také bezodtokovými oblastmi. Je to proto, protože celá tato část Balkánu je krasová, to znamená, není to typické jako u nás, kde máte údolí a v tom údolí někam teče řeka. Tady prostě máte obrovské údolí, ale řeka tady není. Na okrajích jsou kopce a ta voda se vlastně vsakuje a vytváří takovou celkem neobvyklou rovinu. Tak děcka, Plitvická jezera, přece jenom jsme tady. Už jsem vám to tady ukazoval víckrát, ale teďka bych vás chtěl vzít pod vodu. Pojďte se podívat. Cesta byla zavřená, protože tady byl maraton. Tohle je Petra. Dobr dan, Petra. Petra, molím, moje jméno je Pavel Trčala. I po našem moravském jazyku nemá sensu. Po hrvatskom Trčala je běžet, da? Da. A kao se govori kak... Kao žena, gospođa. Mm-hmm. Ja sam trčala polmaraton. Super, velika hvala, hvala. Gratulacije. Čao, čao. Što sam radila? Aha. Pa trčala sam na maraton. Trčala maraton. Moje ime je Pavel Trčala. Pavel Trčala. Zvezdana, hvala vam. Čao, čao, čao. Iz Brna. A, iz Brna. Okay. I u moravskom nema sensu trčeti, ale na hrvatskom trčeti je maraton. Odlično. Dobro, dobro. Super. Super, dođite hvala vam. Dođite ponovno. Čao, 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 čao. Tak děcka, to byla Plitvická jezera, jenom taková krátká, částečně dramatická vsuvka. Každopádně mě napadlo, že tady v Chorvatsku bych se třeba klidně mohl oženit, protože možná by to tady pro holky nebyl až zas takový problém si vzít moje příjmení. Protože minimálně tady každá dneska trčala půlmaraton. Děcka, tohle mě hodně připomíná cestování po Africe. A chtěl bych tady udělat jednu takovou fotku s autem, která by vypadala jak někde na prérii. Není to tady tak rovný, jak se zdá z dálky. Takže opatrně. Děcka, úžasné místo, musím říct, že fakt jak někde v Africe, ale jo, původně jsme tady chtěli piknik, ale to, co vy nevidíte ve videu, tady hrozně moc much, takže piknik se nekoná a už je slunko, jedeme k moři.
Jsme u vesnice Rovaňska. Možná si pamatujete, tady už jsem jednou kajtoval s Daliborem, ale dneska je ten vítr velmi slabý. Narad bych teda nahodil kajt a skončil jenom 200 metrů tady dole. Ale možná to bude dost silné na downwind. Takže pojďme trochu na sever, tam nahodím a zkusím se svést po větru. Tohle místo se jmenuje Seliné. Byl by to úplně ideální spot, kde bych mohl nahodit kajt. Dívejte se na to, je to taková kosa. Na druhé straně té kosy je hladká voda. Bohužel ten vítr je tak slabý, že to není ani na ten downwind. OK, jdeme na pedl. Děcka, čekujte to. Já plavu a kamera jede na pedlu. Tak děcka, dneska to s tím větrem bylo nic moc, ale na pedlu super. Teďka krásný večer, mějte se pěkně, zatím čau, going out.